Fabianě se podařilo už dvakrát z těch 4 výher zvítězit před limitem. Třeba dnes přidá 3. knockoutovou výhru. Lehká mužší váha. Opravdu ta výšková převaha je hodně viditelná. No ale Bulharka nesklamala. Pěkný pohyb. Hodně útočná, velké tempo. To je přesně to, na co si musí Fabiana dávat pozor. Krásně slyšíme pokyny trenéra Lukáše Konečného. Který žene svou soupeřku, svou svěřenkyni do útoku. Radí, aby se točila za její přední ruku. Určitě není radno nechat Teodoře Bačevě nějaký velký prostor. No a zatím Fabianě přece jen trochu dělá to po soupeřky problémy. Nízký úder od Bačevové. Tak poslední sekundy prvního kola, teď by to chtělo přidat. Tak určitě tam bude tlak na Fabianu, aby trochu více tvořila tu hru, aby si vytvářela více příležitostí. Dalšího kola pro Fabianu. Pracovat přední rukou, stále nepouštět soupeřku k tělu, tam se pak ztrácí ta výhoda delších rukou. A hlavně samozřejmě se snažit útočit, protože to je to, za co se dávají body. Když Fabiana má velmi dobrou obranu, což předvedla právě v tom předchozím zápase s Maribel de Sozou, tak to by nemuselo na vítězství samozřejmě stačit. Bulharka stále vysoké tempo, dohání ten svůj výškový handicap. Konečně dobrý kontr od Fabiany z pravé ruky a znovu a další. Fabiana opět vyslyšela rady Lukáše, aby kontrolovala ty útoky soupeřky. Tak zatím, když Bulharka je opticky aktivnější, tak Fabiana zatím většinu jejich úderů pokrývá a snaží se o kontry. Zatím poměrně zlepšení v tom musíme využít, že krásně slyšíme jeho pokyny, takže základ trochu už unavit soupeřku. Přece to vysoké tempo je malinko znát na bulharské soupeřce. Pořádně se zabalit, tlačit a pak kontrovat. To je taktika Fabiany do třetího kola. Samozřejmě už podobným stylem boxovala v tom druhém kole.
vyvíjet tlak, zabalená, se blížit soupeřce a hlavně hlídat, aby tam žádné údery neprošly přes ten pevný kryt. A samozřejmě pořádně zacílit v těch kontrech. Dobře načasovat ten úder, mít dobrou vzdálenost. Pěkný spodek. Takže přidat ještě v těch kontrech. Jsou rady Lukáše, pozor, teď tam prošel jeden zvedák od soupeřky. I trochu tlačenější údery, ale byly do odkrytého místa, další úder trefený a jak říkal Lukáš o přestávce, pak hlavně v tom závěru trochu přidat. Tam bylo takové definitivní potvrzení toho lepšího bodového zisku za kolo. Tak, 15 vteřin do konce. Pěkný úder, pěkný hák z pravé ruky. Mělo by to malinko uvolnit, malinko přidat více dynamiky. A v závěru to... Tak zatím na spodek zamířila barská soupeřka, Fabiana oplácí. Ale vypadá to, že Bačeva má stále dost sil, stále drží vysoké tempo a hlavně vidět, že i do těch úderů dává hodně síly. Ty spotky vypadají nebezpečně, ale Fabiana dobře kontruje. Tak zatím se Fabianě úplně nedaří, takový ten drtivý nátlak. To, co by teď Lukáš rád viděl v rohu ringu. Tak, teď Fabiana se snaží, ale soupeřka je velmi rychlá, ale hlavně stále útočí. Fabiana se už také několikrát dobře trefila, což je i vidět na obličeji soupeřky. Rozhodně ale Bačeva to tempo neubírá. Chtělo by to něco, co předvedla Lucie Sedláčková v tom předchozím utkání, zahnat soupeřku do rohu a tam vysypat sérii úderů. Ale přece jen Teodora Bačeva je trochu houževnatější soupeřka než Manuela Žůly. Jednotlivé údery, který by se snažila soupeřku sestřelit. Je pravda, že ty jednotlivé údery sice Bačevu občas trefí, ale rozhodně nemají takový potenciál, aby to bylo na počítání, takže spíše to trochu rozbalit a, jak říkal Lukáš, mlátit soupeřku. Blíží se minuta do konce 5. kola, kdy tedy Fabiana měla trochu přidat, ale je to takové utrápené malinko. Více uvolnit, více to vysypat na soupeřku, to je přesně to, co by teď sedlo Fabianě, aby se trochu uvolnila, aby získala takovou jistotu. Zatím se hodně soustředí na tu sílu v těch jednotlivých úderech a malinko přitom tuhne.
chybí tam více jistoty v tom útoku. Poslední sekundy 5. kola. Fabiana zvýšila to útočné nasazení. Prakticky na domácí půdě, tak je předpoklad, že přece jen ta její taktika bude úspěšná i co se týče bodů, ale ta útočná aktivita soupeřky je také velmi sympatická, také dost viditelná. Chtělo by to opravdu trochu větší počet těch úderů v kontrech nebo v těch kontraútocích. Tak, teď se Fabianě podařil útok tak, jak si Lukáš představoval, tedy začít s podkem, trochu stáhnout ten kryt soupeřky dolů a pak jít na hlavu. Zatím takticky poměrně dobře zvládnutý zápas, ale určitě by tomu neškodilo větší uvolnění a větší útočná aktivita. Po Fabianově výkonu. Tak, závěr zápasu. Velmi důležité sekundy. Tak je jasné, že asi k knockoutu se už nedočkáme, ale Fabiana bojuje v těch závěrečných sekundách, to je velmi potřebné, velmi důležité, aby právě závěr zápasu patřil české boxerce. Ale u bodových rozhodčích. Sportovní gesto těsně před vyhlášením výsledků tohoto zápasu. Takže Fabiana 58-56. No, stejné skóre na druhé straně, takže bude to dělené rozhodnutí, po případě remíza. Tak, u třetího to bylo trochu jasnější. Fabiana Bitici tedy vyhrává i svůj 5. profesionální zápas.